Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska si zahrajeme takovou novou hru, možná ji ani neznáte, moc lidí to na YouTube nenatáčelo. Tosti! Ne, teď vážně, tuhle hru fakt natáčelo hodně lidí, já o tom vím, ale chtěl bych si to zkusit, jak to bude vypadat v mým podání a... Jo, to je všechno. Takže, jak by řekl Exploited, dáme si tady User Level Browser. No, a teraz... Teraz dáme, že User Level Browser. OK, dáme si radši nějaký jiný level. Special Spikefall, tak se ukáž, to chci vidět, v čem je speciální. Jo, jasný, Spikefall, já jsem trošku zapomněl, co je to Spikefall. Spikefall je takový ten level, kde se prostě nesmíte nechat zabít na tyhle špičáky a dopadnout přesně do prostředka, jako to dělám teďka já! Musíte spadnout úplně přesně do prostředka, neumřít, neumřít, neumřít! Uuuu! What are you doing here? Prosím, najdu tady i nějaký normální level? Ne? Speedy test. Tak, nějaký test rychlosti, speedy test. Oh, jo, já už chápu, v čem spočívá test rychlosti, oh fuck. Tak jedem, nesmíme to tentokrát podělat. Opatrně, opatrně, jeď, jeď, pojď, jo, jo, ne. Ha! Tak, asi 158. pokus. Jeď, jeď. Ne, ne. Ale jedu, ale asi nežiju, co? Ups, tak teď už fakt nežiju. Save Timmy. Zachraňte Timmyho, OK. Kdo je Timmy? To je to dítě? Oh, oh, nebo to je ten meloun, nebo to je ten ananas? Takže máme dva pokusy na to, aby jsme to vyhráli. Unlock win. Secret, jo, máme ještě jeden pokus. Super, super, dobrý, dobrý, pohodě, pohodě. Musíme unlock win. Nejdřív musíme unlocknout win a potom můžeme dát win. To dává smysl. Tadá. Tak musím to trefit na první pokus. Ou, oh, ou, oh, a je to tam. A teďka pošlete mi sem tu druhou kouli. A oh, jo, přesně tuhle. A, oh shit. Oh, easy shit. Jo, počkej, to ještě není konec. Unlock win. Bottle Run 2. Tyhle mapy fakt miluju a nikdy mi nešly. OK, můžeme to zkusit. Wow! What the fuck? To bylo nějaký moc easy, ne? Impossible line. Go! Jo, aha. What the fuck? Ne, já jsem se pustil mého segveje. Pogo versus Harpoon, OK. Tato mapa se jmenuje 99,9% Impossible, takže jestli to dám na první pokus, tak zažaluju toho autora. Pojď, pojď! Oh, oh. Easy shit like a boss. Happy Wheels, get in the box. Asi jsem nepochopil tuhle mapu. Basketball challenge, tak to si vemem Černocha, protože Černoši jsou na basket nejlepší, to všichni víme. Hashtag no racist. Okay. On se nemůže pohnout, on je moc tlustý, on se tam nevejde. Hm? Jo, jo. Jo, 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 jo. Oh, to si děláte srandu. To není možný, musím tam dát aspoň ten jeden. Pojď, pojď. Woo! Omlouvám se, že vám ruším party, chlapi. Sorry, že jsem ti rozmasakroval tvoji slezinu, ale tak to doroste. Tady bych to dneska ukončil, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, anebo napsat pod video nějaký hezký komentář.
Uvidíme se zase někdy příště a zatím čus!